Posloucháte Bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Krásný den, vážení a milí posluchači. Vítám vás u zpráv. Dnes máme 25.12.2020, to znamená Božího. A na začátek zpráv hned malé varování, dávejte si pozor. Každé Vánoce jsou ve znamení svíček a častých požárů z toho plynoucích, protože lidé nevždy ohlídají právě živý oheň. I v letošním roce už došlo k mnoha požárům, takže třeba na Benešovsku tam si stačili vyhodit hořící stromek, naštěstí z okna ven. Ne stejné štěstí, ale měli na Brněnskou Tuřanech, kde schořela chata a bohužel jsou tam tragické následky. A třeba na Slezsku napáchali požáry za Štědrý den, škody za 100 tisíce, takže dávejte si pozor. V dnešních bleskových zprávách se nejdříve podíváme na svodku od Boženy Whitingerové, která je ze 24.12., tedy ze Štědrého dne z nočních hodin. A poté přejdeme, jak jsem říkala, na politický kolotoč na Novou republiku, kde je několik velmi zajímavých článků. Máme tady první zprávu ze svodky. Vyostření na frontě v Donbasu. Ozbrojenci z ukrajinské armády podnikají údery na Luganskou republiku. Čínské varování. Jak a proč USA donutili Ukrajinu rozhádat se se společností Huawei? Američané požadují od Kyjeva, aby přestal využívat zařízení společnosti Huawei, na kterou USA uvalily sankce. Francouzům bez negativního testu nebo potvrzení o očkování zakáží využívat hromadnou dopravu. Návrh zákona vyvolal rozhořčení u opozice. Ukrajina si nakálela do vlastního hnízda, kdy uzavřela severokrymský kanál. Ukrajincům v jižní části chersonské oblasti se zvýšila cena vody natolik, že již nejsou schopni ji platit. Zvláštní úkaz. Trump se snaží zanechat stopu v historii, nelíbí se mu vzhled budov státních úřadů. Navrhuje, aby se napříště veškeré budovy státních úřadů stavěly v řecko-římském, tedy klasicistním stylu, jako například Bílý dům. Důchodový rébus. Od Sovětského svazu k Rusku od 1. ledna 2021 se minimální důchod v Moskvě a moskevské oblasti budou podstatně lišit. Fenomenální otřes v USA. Nedávné volby byly asi nejdůležitější od roku 1900, vzbudili obrovský zájem voličů a hlavně ukázali, jak hluboké je rozštěpení společnosti Spojených států. Má se Krym stát novým Pearl Harborem? Ukrajina slibuje mohutný útok na Krym. Vědec odpověděl Západu na slova o nejošklivějším ruském plavidle. Mnoho vědců se ale už ptá, zdali by se nemohli zúčastnit na tomto plavidle expedice. Jedná se o leduodolnou samohybnou platformu s názvem Severní pól. Má nezvyklý tvar a může se nacházet v arktickém ledu libovolně dlouho. Bill Gates informoval, jak se bude rok 2001 lišit od roku 2020. Miliardář a zakladatel společnosti Microsoft Bill Gates označil rok 2020 za ničivý. Rusko obnovilo sovětskou speciální laboratoř v Arktidě. Po rozpadu Sovětského svazu musela být zakonzervována. Státní departmán USA obvinil FSB z podílu na incidentu s Alexejem Navalným. V Donbasu zahynula při dopravní nehodě
mladá ukrajinská vojačka, bojovat se vypravila dobrovolně, doma nechala malého synka. Zbavuje naši zemi ochrany, Kongres USA slibuje, že obejde Trumpovo veto. Předsedkyně kongresu Nancy Pelosiová označila veto, které Trump uvalil na obranný rozpočet, za šílený hazardní krok. Zelenského spolupracovník informoval, odkud se vzaly dluhy domácností za energie. Za všechno můžou samozřejmě jejich političtí předchůdci. Sever Ruska zachvátily abnormální mrazy, dokonce i krávy už dostávají na svá vemena kožešinové v uvozovkách podprsenky. Na Putinův pokyn byl zahájen přesun sil ministerstva obrany na Krym. Na poloostrov začala přilétat letadla vojenského dopravního letectva IL-76 ministerstva obrany. Koronavirus v Rusku, nový vrchol a dva další rekordy. Téměř 30 000 nakažených za posledních 24 hodin a rekordní přírůstek v Moskvě. Arménie. Demonstranti zablokovali budovu vlády, začaly srážky s policií, účastníci protestu jsou pozatýkáni. Ukrajinci jsou připraveni na nejhorší. Ministr vystoupil s prohlášením o vakcinaci proti koronaviru. Vakcinace, jejíž začátek je plánován na únor, může být odložena na později. Nedůstojné chování prezidenta. Prezident Azerbajdžánu v Karabachu demonstrativně povalil arménskou ceduli a dupal po ní. Na Ukrajině stanul voják ukrajinského námořnictva před soudem za vlastizradu, protože pobýval na Krymu. SBU se obrátila na občany Ukrajiny s výzvou, aby nenavštěvovali Ruskem okupovaná území a hrozí potrestáním. Azerbajdžán dosáhl obdivuhodných úspěchů. Putin vřele blahopřál Alijevovi. Dnes slavil azerbajdžánský prezident 59. narozeniny. Navalného noční můra. Západ se zhroutí dříve, než mu stačí pomoci. Dnes to začíná chápat i průměrně vzdělaný obyvatel. Válka, epidemie, karanténa. V moři negativních zpráv se na Ukrajině objevila i jedna pozitivní. Konečně se letos začalo s opravami silnic. V Donbasu se ztratilo 93 tanků ukrajinské armády, informuje o tom OBSE. Jedná se o výsledek monitoringu z pondělí 21. prosince 2020. V obci Kolčanovo v Leningradské oblasti začalo hořet dětské sanatorium, informovalo o tom Ministerstvo pro mimořádné situace. Požár zachvátil zhruba 750 čtverečních metrů, s požárem bojovalo 34 lidí a 11 kusů speciální techniky. Nejsou hlášeny žádné oběti ani žádní zranění. Homeopat a zkušený korupčník Michal Pasečník může být pověřen rozdělováním miliard na vakcinaci proti koronaviru. Pasečník byl opakovaně obviněn z rozkrádání rozpočtových prostředků a nesplácení miliardového úvěru státní bankce INU Ukrajina. Rostou jako houby po dešti přímo na očích, síly ministerstva obrany budují na Krymu polní nemocnice. V hlavním městě Náhorního Karabachu bude rozšířeno letiště pro přijímání ruských vojenských letadel. Aksionov informoval o tom, zdali mají obyvatelé Krymu alergii na Ukrajince, zveřejnil výsledky průzkumu. Aksionov pozval Ukrajince, aby přijeli žít a pracovat na Krym. Alergie u místních obyvatel proti Ukrajincům není a provokatérů si nevšímají, ani když vytáhnou ukrajinskou vlajku. Fantastická zpráva, Velká Británie a Evropská unie uzavřely obchodní smlouvu. Boris Johnson oznámil shodu na všech podmínkách o budoucích vztazích a obchodu po Brexitu.
budoucnost Donbasu. Proč s Ruskem a ne s Ukrajinou? Pušilin zdůraznil, že pokud iniciativa odtržení Ukrajiny od Ruska přišla zhora, pak iniciativa odtržení Donbasu od Ukrajiny přišla zdola od lidí. Aksionov označil Ukrajinu za geopolitickou trosku, ani neví, jestli v historii je vůbec možné něco podobného najít. USA a Ukrajina tlačí na pravoslavné církve, aby uznali Tomos, rozkolnické pravoslavné církve Ukrajiny, prohlásil metropolita řecké pravoslavné církve. Konstantinopolský patriarchát se pokouší dosáhnout uznání rozkolníků u 11 pravoslavných církví světa. Biden má v úmyslu snížit výdaje na jaderné zbraně, píší The Wall Street Journal. Administrativa v vozovkách zvoleného prezidenta USA Joe Bidena plánuje přehodnocení programu na modernizaci jaderných sil. Po prohlášení Epifanie o marihuaně byl v nejvyšší radě zaregistrován návrh zákona o její legalizaci. Ve čtvrtek 24. prosince zaregistrovala frakce strany Golos návrh na legalizaci marihuany pro lékařské účely. Byly zveřejněny ztráty ukrajinské armády v Donbasu za rok 2020, včetně nebojových. Za rok 2020 zahynulo během bojů téměř 50 ukrajinských okupantů, zhruba jeden týdně. Zraněno bylo 335 vojáků. Ukrajinské ministerstvo zahraničí slíbilo, že zabrání realizaci projektu odsolování vody na Krymu. Ukrajina se snaží na Krymu vyvolat humanitární katastrofu a to je válečný zločin. Prezident Argentiny poděkoval Putinovi za dodávku vakcíny. Vakcinace zde začne už příští týden. Soud Evropské unie zrušil sankce proti Azarovovi. Evropský soud projednal stížnost právníku bývalého ukrajinského premiéra na rozhodnutí Rady Evropské unie. Byla odhadnuta doba, kdy v Rusku vznikne kolektivní imunita vůči koronaviru. Bude to trvat několik let, prognózu zveřejnil prezident Ruské akademie věd Alexandr Sergejev. Vážení posluchači, to byla poslední zpráva ze zdroje Ruskaja Vesna a my se přesuneme k nám na Novou republiku. V prvním článku se podíváme na lék na COVID-19. Titulek článku je Profesor Beran, lék na COVID-19 už dávno máme. Tady je, vyléčil sebe, svého syna a stovky důchodců. Místo díků po něm jdou. Opravdu potřebujeme americkou vakcínu za miliardy? Článek vyšel 25.12. na Arfě. Na onemocnění COVID-19 zabírá 50 let starý lék, říká vakcinolog profesor Jiří Beran, lékem isoprinosin, který se užívá k léčbě deficitu imunitního systému. Profesor Beran tímto lékem vyléčil sebe, svého syna a desítky důchodců ve třech pečovatelských domech, například Litovli na Olomoucku, který označila Česká televize za děsivé ohnisko smrtelné nákazy. Lék isoprinosine jsme podávali ve třech domovech důchodců na 300 klientů. V těchto domovech probíhaly epidemie v srpnu a v září. Lék jsme aplikovali osobám, které byly v testu pozitivní, uvedl virolog profesor dr. Jiří Beran, kandidát věd na tiskové konferenci v Poslanecké sněmovně. Zjistilo se, že tento lék dramaticky snižuje počty úmrtí na COVID-19, a to především ve věkové kohortě 75 až 84 let. Lék isoprinosine dokázal zvýšit šanci na přežití trojnásobně u osob, které jsou testovány pozitivně a žijí v domově důchodců,
pokračuje profesor Beran. Místo poděkování za dobře odvedenou práci vyvěsilo ministerstvo zdravotnictví pana Berana na seznam autorů konspiračních teorií, proti čemuž se důrazně ohradil, stejně jako například ex-prezident Václav Klaus. Pokračuji textu. Po celou dobu epidemie se ukázalo, že osoby starší 65 let přispívají z 92% ke všem úmrtím, které jsou zaznamenávány v České republice. Když zahrneme do této skupiny i občany starší 55, pak jde o 98% všech případů všech úmrtí. Tedy pouhá 2% připadá na zbytek populace, říká profesor Beran. Když si vezmeme 10 000 úmrtí, tak pak jde o pouhých 200 osob mladších 55 let. To je v porovnání s 10 000 zanedbatelné. V datech, která byla o covidu publikována, mě chybí ty o tom, kde se infikovali ti, kteří na covid zemřeli, jestli se infikovali v Lidlu nebo doma či u přátel. Zdá se, že to druhé je spíše pravda. Ohrožená část populace jsou ti, kteří umírají na COVID-19. Jsou to osoby starší 65 let s obezitou, dekompresovanou cukrovkou a dekompresovanou ischemickou chorobou srdeční. Tito lidé umírají na COVID a je třeba se této skupině věnovat. Lék izoprinosin ukázal vynikající výsledky, když byl podáván preventivně. Rozhodně stojí za to lék izoprinosine dál zkoumat a případně ho začít používat, říká profesor Beran. Lék izoprinosin, jehož součástí je aktivní látka inosine Pranobex, dokonce koncem léta zaujal premiéra Andreje Babiše. Sestavil proto skupinu odborníků, kteří měli připravit případné nasazení léku proti koronaviru. Podle informací serveru ARFA, ale celý záměr skončil v tichosti pod stolem. Česká republika kupuje 6 milionů vakcín firmy Pfizer od Evropské komise, která je koupila z USA. Náklady vyjdou na miliardy korun. Vakcíny vykazují znepokojivé vedlejší efekty. Firma neponese žádnou odpovědnost dle smlouvy podepsané Evropskou komisí. Vážení posluchači, z toho jasně vyplývá, o co tady jde. Jde o zisky velkých korporací. V dalším příspěvku budeme opět hovořit o finančním prospěchu velkých korporací. Článek napsala Jarmila Dubravovská. V článku je rozhovor s magistrou inženýrkou Jarmilou Dubravovskou. Článek je ze 24.12. a titulek zní Šunkový salám. Přirážka 85%, hořtice 120%, odhalen důvod odporu proti v uvozovkách povinným českým potravinám. Jsou tady stále tací, kteří usilují o likvidaci českého zemědělství a potravinářského průmyslu. Pod rouškou dobrých úmyslů, ale já říkám, že čert nikdy nespí a proto je třeba dokola vysvětlovat, jaká je skutečnost, říká odbornice na zemědělství a členka EHSV Jarmila Dubravská. Podílela jste se na přípravě pozměňovacího návrhu o potravinách a tabákových výrobcích. Ten měl být projednáván ve sněmovně v polovině prosince. Jaká je situace dnes? Došlo k posunu? Tolik první otázka. Jedná se o pozměňovací návrh číslo 6922, kterým se mění zákon číslo 110/1997 sbírky o potravinách a tabákových výrobcích, konkrétně tedy o jeho schválení. V poslanecké sněmovně se rozpoutala diskuze k návrhu rozpočtu a třetí čtení se opět odkládá. A protože čert nikdy nespí, tak se objevil otevřený dopis 4 organizací. Podle něj je v praxi pozměňovací návrh nekontrolovatelný, nerealizovatelný, poškodí spotřebitele, ohrozí export,
poruší pravidla vnitřního trhu tím, že nezavedeme zákon, kterým ve skutečnosti zabezpečíme pro každého obyvatele České republiky kvalitní domácí čerstvé zboží za přiměřenou cenu. Podle mého výrazně levněji, protože když dovezenému zboží, kterému nekonkuruje domácí zboží, jeho ceny stoupají do nesmyslných výšek, tak jak to opravdu je a proč tak urputně bojuje obchod? Jde mu o zdraví nás všech, o naše dobro? Ne, jinak by se k návrhu postavil tak, jak vláda ve Francii a zákon by u nás platil již 2 roky. Další otázka. V parlamentních listech jsme již novelu řešili několikrát. Mohu poprosit jen o krátké připomenutí, o co konkrétně jde? Zákon má narušit monopol maloobchodních prodejců a proto ten povyk, kteří preferují dovoz jakéhokoliv zboží, často bez ohledu na kvalitu. Nejdůležitější se stává cena. A mnozí mají jediné heslo, co nejlevněji nakoupit a co nejdráž prodat. Velmi důležitým artiklem dovozu jsou potraviny, které v cenách prodávaných pod výrobní náklady vytlačují kvalitní domácí potraviny krátkého dodavatelského řetězce. Jak je to možné? Rozumné a bohaté státy dotují několikanásobně výrobu potravin proto, aby je pak mohly vyvážet do jiných zemí. Z důvodu efektivnosti výroby je nutné vyrábět velké objemy, pak jsou náklady nižší. Proč asi Španělsko za poslední desetiletí zvýšilo svoji výrobu vepřového masa na současných 373% soběstačnosti? Vyrábí téměř 4x více, než je domácí spotřeba. Když přestaneme vyrábět určité potraviny, tedy komodity, nebo z důvodu levných dovozů dojde k následnému snížení objemu domácích potravin, nastavují prodejci nehorázné ceny a zdražují neúměrně potravinářské zboží. Že je to lež? Ne, všude kolem sebe vidíte příklady a v době pandemie to můžeme považovat za zvěrstvo, takhle profitovat na úkor domácích výrobců a domácího obyvatelstva. Příkladem jsou jablka. Když v letošním dubnu byla vyprodána česká jablka, cena na pultech malou obchodu se zvýšila na 50 až 70 korun za kilogram. Po nové sklizni domácích jablek v září poklesla cena na 29 až 40 korun za kilogram. Co je na tom nejsmutnější? Producent jablíček dostává cenu 7 až 12 korun za kilogram a to ještě z toho platí v uvozovkách bedínkové nebo nálepky na jablka. A prodej pro nás spotřebitele, ten je za výše uvedené ceny. Další otázka. Problém jsou nejen dotace, podnákladové ceny, ale také samotný maloobchod. No ano, samotné ministerstvo zemědělství přiznává, že marže v maloobchodě jsou vysoké, jako například uvedlo ministerstvo šunkový salám s 85% obchodní přirážkou, hořčici se 120%, tvaroh se 100% obchodní přirážkou. Když si kupujete tvaroh za 20 korun, tak vězte, že výrobce ho prodal za 10 korun. Musel tvaroh vyrobit, zabalit podle požadavku prodejce, uskladnit, dopravit do skladu maloobchodu. To vše za 10 korun. A maloobchod? Tvaroh ze skladu dopravil na pult. Ministerstvo uvádí, to jsou skutečně marže, které mají obchodníci a ten zemědělec nemůže nebo nemá absolutně vliv na konečnou cenu. Příkladem dalším z letošního podzimu jsou brambory, které se vykupovaly od zemědělců za 1,50 až 3 koruny za kilogram a v akci byly za 15 korun za kilogram, běžně však za 20 korun za kilogram. Další otázka. Počkejte, ale kde tedy leží ta přirážka a kdo ji platí komu? No my všichni, malou obchodu a peníze odtékají za hranice naší vlasti. Přidaná hodnota jde pouze prodávajícímu a ten, kdo zabezpečuje to nejnáročnější, to je celou výrobu, je tlačen ke ztrátě a z tohoto důvodu postupně tuto činnost opouští.
To je důvod, proč i přes dotace některé komodity nevyrábíme, nebo je vyrábíme jenom okrajově. I přes dotaci na výrobu nedokážeme dlouhodobě prodávat zboží pod nákladové ceny. Spotřebitel tedy platí nehorázně vysoké ceny za dovozy s neúměrnou chemickou ochranou. Mimochodem víte, že některá dovezená jablka mají v průměru 27 postřiků. Vzdálené dovozy navíc zvyšují uhlíkovou stopu. Tak je to u řady potravin, jako je ovoce, zelenina, vepřové maso, drůbeží maso, vejce a další poživatiny, ve kterých jsme byli v roce 1990 soběstační a ještě jsme exportovali potraviny do zahraničí, ne však neuměrně chemicky ošetřované nebo závadné. V uvozovkách Západ od nás vždy kupoval jenom kvalitní zboží. Což se o dovozu samozřejmě nedá říct, tak jak to v článku popsáno. Je to likvidace našeho zemědělství, našich výrobců. Bohužel podporovaná různými lobbysty a jinak zájmovými skupinami. Zůstáváme stále na Nové republice a podíváme se na článek, který napsal Ognjan Tuleškov. Článek je z 25.12. a původně vyšel na Českých národních listech. Titulek zní Bernd Posselt, stále stejně nahnědlý, protičeský, jaký pán, takový krám. Nelze mu však upřít snahu a vytrvalost. Již léta takzvaný sudeto-německý Landsmannschaft se zkratkou SL, v jehož čele stojí tento pán snad již 20 let, přední landsmani a dokonce i někteří němečtí ústavní činitelé budou stále stejní. Češi vyhnali a ještě předtím okradli německé obyvatelstvo. Sudeti i jejich němečtí příznivci již dlouhodobě usilují o to, abychom to vše viděli jako akce výhradně Československo v uvozovkách sudeto německé bez jakýchkoliv mezinárodních a dějinných souvislostí. A tak mluví o pomstě, o vyhánění, o etnických čistkách. Podle nich jsme se dopustili zločinů nejen válečných, ale i proti lidskosti a dokonce i genocidních. Jeden sjezd SL se konal pod heslem, že vyhnání je genocida. Před několika lety i rakouský Landsmannschaft zanechal pod slovy o genocidě v uvozovkách sudeckých Němců. Že jde o nepravdy, v tom horším případě o lži, je jasné. O přesídlení německého obyvatelstva rozhodli spojenci na postupimské konferenci. O tom, jak bude probíhat, v jakém čase a za jakých podmínek, určovala spojenecká kontrolní rada. Ta dokonce vypracovala harmonogram přesídlení německého obyvatelstva nejen z Československa. Je proto z hlediska těchto faktů úsměvné, pokud by to nebylo spíše k pláči, když pan Posselt argumentuje, že vyhánění probíhalo déle než rok a proto nemohlo jít o akt pomsty, ale právě o etnickou čistku. Všem rozumbradům i vůdčímu duchu sudetoněmeckého Landsmannschaftu panu Bertu Posseltovi doporučuji, aby si prostudovali samozřejmě především závěry Krymské a postupimské konference i text pařížské reparační úmluvy a poté pak sáhli k méně náročným dokumentům, jako je například usnesení Spojenecké kontrolní rady v Berlíně z 20. listopadu 1945, které obsahuje rozdělení přesídlovaného německého obyvatelstva do jednotlivých okupačních pásem. Transporty Němců jsou rozděleny i v čase. Usnesení této komise se zkratkou SKR předpokládalo, že poslední transport bude uskutečněn v červenci 1946. Čas
však předpoklady SKR opravil. Poslední vlaky s přesídlenci od nás odjeli někdy v říjnu 1946. Pokud pan Posselt uvedené nastuduje, nebude muset již nikdy houbat nad tím, zda jsme se Němcům mstili nebo je etnicky čistili. Tito experti, podobní panu Posseltovi, také nebudou moci říci, že jsme německé obyvatelstvo před přesídlením okradli. Již z materiálu Krymské konference se dozví o zásadě, která spojenci byla přijata. Německo bude povinno zaplatit škody, které agresí jiným státům vznikly. O tom mluvila jednoznačně i Pařížská reparační úmluva, která stanovila výši německých reparací a její rozdělení na jednotlivé signatární státy. Mezi nimiž bylo i Československo. Všichni signatáři byli povinni zkonfiskovat německý majetek tak, aby se nedostal zpět do německých rukou. Platilo též, že hodnotu německého konfiskovaného majetku státy odpočítají ze svého reparačního účtu. Pro Československo byla výjimka. My jsme nemuseli hodnotu konfiskovaného majetku odečítat ze svého reparačního účtu. To, když nastudují nejen landsmani, jejich němečtí příznivci a nebudou se dále tvářit, jako když o ničem nevědí, tak zjistí, že jim na protičeské útoky nezbyla munice. Ale musíme se zamyslet ještě nad tím, co dělají naši ústavní činitelé. Když slyší, čtou o takovýchto hrubě lživých protičeských útocích? Zatím snad vůbec nic. Někteří naši diplomaté jsou pravidelnými hosty sjezdů sudeto německého landsmanšaftu. Oni první by měli ještě na sjezdu proti tomu protestovat nebo demonstrativně odejít. A to se ale neděje. Co dělá naše vláda, když se o tom všem dozví, i mnozí z nás jí o tom píší? Nic, nebo téměř nic. A tady jsme u kořene věci. Pokud k lživým protičeským útokům bude mlčet tak, jak dosud mlčí čeští germanofilové a sudetomilové a naše média budou poskytovat prostor pro přepisování dějin podle sudeto německého vidění, pak široká veřejnost po určitém čase bude považovat lež za pravdu a pravdu za lež. Zvláště když někteří vládní činitelé přebírají z části uvozovkách sudeto německou terminologii a některá programová usnesení sudeto německého landsmanšaftu. Vlastenecké subjekty k takové praxi nejen nesmí mlčet, ale musí na vládě České republiky požadovat, aby diplomatickou cestou protestovala a žádala nápravu a vyvození důsledků proti notorickým protičeským štváčům. Všichni členové vlády slibují věrnost České republice. O jejich věrnosti republice občas slyšíme, ale skutky nevidíme a právě ty chceme vidět. Abychom si již všichni přestali dělat jakékoliv iluze o takzvané sudeto německém landsmanšaftu, připomeňme si několik vět paní doktorky Evy Hánové, která pracovala řadu let v jedné sudeto německé instituci. Můžeme tedy říci, že ví, o čem mluví, proto berme její slova s plnou vážností. Cituji. Henleinova strana poté, co přežila, se opětně v poválečném západním Německu etablovala a do dneška sudeto německý landsmanšaft drží její kontinuitu. K této rekonstitucionalizaci došlo vinou politické situace. Do roku 1948 byly sudeto německé a jakékoliv jiné aktivity navazující na nacistickou éru okupačními orgány striktně potírány. Po stažení železné opony se však Velká Británie a Spojené státy americké rozhodly podporovat revizionistické požadavky proti svým bývalým spojencům a v rámci toho se dostalo i podpory sudeto německému landsmanšaftu. Podpora pak trvala i po vzniku Spolkové republiky Německo, a to jak finanční, tak politická. To vedlo k tomu, že se sudeto německý landsmanšaft
nikdo nepokusil zreformovat. Dnes vymírají nositelé původních henleinovských ideí, ale přicházejí nové generace. Dokud bude sudeto německý Landsmannschaft existovat, najdou si ty ideje nové nositele. Toto je třeba učinit předmětem česko-německé diskuze. Tolik tedy doktorka Eva Hánová, historička, dlouhodobě již působící ve Spolkové republice Německo, diskuzi na konferenci s názvem Odsun Němců 65 let poté, která se konala v listopadu 2011 v Ústí nad Labem. Kdy začneme diskutovat o tom, že sudeto německý Landsmannschaft udržuje kontinuitu henleinismu? Kdy začneme diskutovat o tom, co všechno musíme udělat, aby tomu tak nebylo a aby konečně zmizel henleinismus definitivně v propadlišti dějin? Podepsána doktorka O. Tuleškov. Vážení a milí posluchači, to byla poslední zpráva, respektive článek z dnešních bleskových zpráv. Ze studia Kladno se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Dukát. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů. Mějte se moc fajn a brzy naslyšenou. A protože je pátek, tak ještě i přání příjemného víkendu a zítra svátku svatého Štěpána.